Pan Odvárka je tady, dobrý večer. Prosím vás, tohle to je z české školy. Když neumíme děti pořádně naučit anglicky či ovládat ICT, donutíme aspoň řadit zeleninu podle délky kořene. Zadání. Seřaď polní plodiny podle délky kořene od nejdelšího po nejkratší. O číslu. Mají děti typovat zeleninu podle délky kořene? 6 chyb. Protože první je Vojtěška, druhý je Jetel, kdo by to řekl, že jo? A bez toho, bez téhle vědomosti, se nedá skoro žít. To je jako strašný. Kdo se cítí mladý, má výkonnější paměť, no to jsem rád, že jsem se to dozvěděl, protože o to víc si budu vnukávat, že jsem mladý. Moc jíte už sem nechoďte. Restaurace zakázala vstup sportovci, který snědl 100 porcí. Jsou ty restaurace postavené na tom, že můžete sníst kolik hrdlo ráčí, a pak přijde takovýhle sportovec a hned je po srandě. Myš. Hledá se bílošedivá myš, má jedno očičko a trošku slyší na jméno Kamilka. Prosím, volejte na, tady je telefon, děkuji. Má jedno očičko a trošku slyší. To vypadá, že utekla z pasti. A tohle je nová dětská poetika moderní doby. Děkujeme panu doktorovi za prsíčka pro mamku. Tak. To by bylo všechno.